Nazdar všichni, já jsem Arvi a vítám vás u komentovaného Let's Play z OMSI 2 na svém kanále. Jak jste asi teďka v dubnu zaznamenali, tak máme docela šílený a hlavně aprílový počasí, chvilku nám svítí sluníčko a skoro byste už i skákali do bazénu nebo se opalovali, no a během minuty vám buď prší, v horším případě dokonce i sněží. Opravdu, včera zrovna jsem koukal z okna, bylo krásně a nevím, do hodiny prostě mě venku sněžilo, takže dneska si tady dáme takovýhle aprílový počasí a máme tady autobus, jak vidíte, Solaris, a je to přepracovaný autobus, on už totiž ve OMSI 2 je, ale teďka je přepracovaný a předělaný, což si za chvilku ukážeme. A tenhle ten autobus, ta jeho přepracovaná verze, vyšla tak zhruba měsíc zpátky. Já jsem ji předtím tak nějak jako přehlédl, ale teďka jsem se k ní vrátil, a to z toho důvodu, že si o to požádal jeden z členů, a to konkrétně Ruku de Bunny. Takže tohle je napřání Ruku de Bunnyho, mého stávajícího člena, za což děkuju. A pokud byste se chtěli stát i vy členy tohle z toho kanálu, tak určitě můžete. Pod videjkem máte tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat základní jízdenku nebo místenku anebo VIP sedačku vedle řidiče. Takže jo. Pokud se vám dnešní video bude líbit, určitě nezapomeňte na like, případně na odběr, pokud tady ještě u mě nemáte. No a pokud se vám bude něco líbit, co by stálo za zmínku, tak to určitě nezapomeňte napsat do komentáře. A my už pojďme na videjko. V jednom ze svých videí, je to celkem nedávno, jsem dostal komentář, že mám strašně dlouhý úvody, že tam 5 minut kecám a nic se tam v podstatě neděje. Jo, je to pravda, ale je to takový styl, který tady dělám, ale pokusím se ty úvody trošku zkrátit a dělat je trošku zajímavější, protože chápu, vždycky přeskočíte až na tu jízdu, protože to je to hlavní, na co se chcete podívat. Takže to dneska vezmeme vážně z rychlíku, jsme na české polofiktivní mapě Středočesko verze 1.0, stále je to ještě verze 1.0, ale Peťulinek jako aktivně pracuje už na verzi 2.0, pokud sledujete jeho Discord anebo OMSI forum, tak už tam můžete celkem dlouhou dobu sledovat, jak budou vypadat další vesnice a další lokace, druhý verze, kde bude i Benešov, k tomu se tady ještě dostanu. A dneska tady pojedeme linku 455, teda ne celou její délku, pojedeme jenom část, která je tady vymodelovaná, což je odsud z Neveklova do Rabině Měřín z Otavovna, jsou to myslím jen 4 zastávky, takže to linka na 5 minutek, ona v reálu je mnohem delší. Ale tím, že je tak malinkatá ta linka, tak kraťoulinka a jezdí na ní tak strašně málo lidí, tak si myslím, že je příhodný na ní vzít i tenhle ten autobus Solaris Alpino 8,6 metrů. Ano, slyšíte dobře, není to Urbino, je to Alpino, je to ta malá malinkatá verze, která nemá ani 9 metrů a je vyloženě určená pro tyhle ty mini linky, třeba ve městě, třeba když je to, já nevím, od důchodáku třeba k nemocnici nebo z nákupní galerie na parkoviště, nevím. Tak asi pro tyhle linky je ten autobus koncipován. Tady na Středočesku by rozhodně jezdit neměl, ale tím, že to je tak krátká linka, tak jsem se rozhodl, že ho sem vezmu. Jinak tenhle ten vůz s touhle SPZ-kou opravdu jezdil, po Praze teda, abych byl přesnej, protože on jezdil pro dopravce About Me kolem roku 2014 pod tímhle s tím evidenčním číslem, ale v poslední době už teda změnil dopravce, takže to, co vidíte, už je pár let starý. Jezdil pro dopravní podnik, nebo dopravní podnik ho měl pod evidenčním číslem 2999 a jezdil na lince 151, ale teďka ho myslím už nemá ani dopravní podnik. Když tak mě můžete v komentářích opravit, jestli vůbec ještě nějaký takovýhle krátký Solaris někde po Praze jezdí nebo po PIDu, a případně mi tam můžete rozepsat celou historii těchhle z těch vozů, za to budu strašně moc rád. No a co se týče toho repaintu About Me, který tam na tom autobusu mám, tak ten je můj vlastní, takže ho zase v popisku najdete ke stažení na ofpmafia.eu. Samozřejmě v popisku najdete jak mapu, tak i tenhle ten autobus. Takže jo, my už se přesuneme do kabiny. Já nám rychle zčeknu, máme 5 minut odjezdu, 18 stupňů ve voze, dobře. To poznáte asi hnedka, co ten autobus nastartuje, že má takový zvláštní zvuky, ale dost mě pobavilo, když jsem ten autobus stahoval z netu, tak tam bylo napsáno vibrátor Alpino, nebo takovýho, v tom spisu jsem jako moc nechápal, ale když to vložíte do OMSI, tak velmi záhy pochopíte. Tak, máme tady přepracovanou palubku, je to VDO palubka a koukám, trošku nedomysleli, že to logo Solarisu na tom volantu je pootočený. Jo, když se přesuneme do kabiny, tak jestli, že tam furt něco vibruje, že to nějak jako rozinuje.
takže proto asi vibrátor. Tak, možná si z toho paláci dělají jenom srandu. Tak, my si tady zapneme toto. To není ani kasa. Počítač palubní. Tak, budeme tam někde přikládat tu věcičku, ten čip, nebo je to chytrý, že to nebude ani potřeba. Tak co, už to bude? Čekej, to nás teda napíná. Tak, jsme tam. Já už mám zvolený jízdní řád, ten je tady nahoře, linka 455. Takže pojedeme v 17.37, 17.50 tam jsme a jak vidíte je to strašně krátký. Takže já tu linku vezmu i zpátky, ale změníme si počasí. Takže tak, takže já tady dám službu 455, 00 a teďka jak to tam je, asi bych typl, že 02. 01. Rabě měří od 16.37 povídá. Kouknem zvenku na paneli. Rabině měřím, co ta vovna. Jo, je to tam. Pustíme světla. OK. Já si spustím stěrače. Samozřejmě výsada polských Solarisů nebo obecně polských autobusů, že mají uprostřed takhle rozdělený okno a že mají jináčí stěrače. Ty český tam tuhle tu přepážku nemají a mají normálně stěrače, že stírají tím druhým způsobem. Nevím, jak to popsat. Rozsvítíme samozřejmě v kabině. Uvnitř jsem se teda s texturama potahů nedělal, protože z těch fotek jsem nikdy neviděl, co to má za potahy. Co vím, tak ty Solarisy, co jezdili v Praze, tak vzadu to mají vyvýšený, nejsou tak nízko ty sedačky, že jsou výše. Ale jinak to odpovídá těm, co jezdili normálně tady po Praze. Tady to mám ještě udělaný takhle vzadu, about me, 80 to maximálně vytáhneme, tak uvidíme. A to asi ukážem někde na zastávce, tak jsem udělal potom i tady polepy u těch dveří. Jo, tam mají myslím ty Alpina i tady takhle na těch bočních dveřích. A co je teda přepracovaný, tak je přepracovaný model, má mnohem lepší kola, uvnitř je taky dobře udělaný, má novou palubku, template je taky nově udělaný, že je ve vyšším rozlišení, takže to vypadá celku dobře a má to kompletně nový zvuky. Takže jo, tenhle tu novou verzi Alpina máte v popisku, je to z polských stránek, teď jestli si dobře pamatuju, jak oni to mají nazvaný tu stránku. Teď si to nedokážu vzpomenout. Strefa Omsipl, jo. Takže pro stažení tady toho modelu potřebujete být registrováni, abyste to stáhli z jejich fóra. A co mi tady v kabině? No tak tady tímhle s tím to je poptávka, tohle je na otevření všech dveří, jedny, dvoje, tak to možná zvládneme i tlačítky. Trošku tady zatopíme. Na to potřebuji dostat sem, tak vytápění. Tak poklopy, můžeme je otevřít, jo, vidíte, že se tady dají otevírat, ale to mi teďka opravdu nepotřebujeme, protože je hnusně, takže to zatáhneme zpátky. A co teda nevím, tak nefungují jakoby páčka těch světel, oni sice svítí, jo, ale jen je vytáhnete, že je neposouváte takhle, že by se pootočili, což je zvláštní, ale zbytek je tu jakž tak funkční. Tak. Už nám hučí topení, už to vyhřívá, tady je roletka, jasně. A to je tak nějak všechno. Vepředu jednokřídlí dveře. Tady nesedí ani žádný pasažer, co jsem prostě nevešel, jak je to úplně nacpaný to kolo tady u toho. Takže tady máme, myslím, že nádrž udělaná, ne, tam tankujeme. Tak tady je dekl, jo, takže tam se tankuje. Tak jo. A máme teďka už odjíždět. Dobře. Takže já si jdu zařadit, odbrzdit a pojedeme. Tak, nějaký autíčka, tak je tady pustíme. Ups, ty splikal nebo ne? 455 směr Rabině Měřín Zotavovna. Tak, zahlásilo nám to krásně, takže to hlásí. Co jsem přišel ještě na jednu chybu, takže u blinkru jako páčka se posune, ale na palubce vám tam nebliká ten indikátor, takže máte blinker. To je takový blbý celkem. Většinou potřebujete vědět, jestli máte nebo nemáte za tady blinker. Tak, zastavíme jim tady. Dobrý, dobrý. Tak, rovnou zavřem.
Tak. A popojerem. A teďka kvěčkem zahlásím. Neveklov, Jablona. Příští zastávka Rabině, Měřín. Tak, už jsem dlouho nejel na Středočesku s deštěm. A dokonce se tady i blejská, ok. Teď nevím, jestli to bylo blesk, nebo mě tady problikla textura, ok. Dobře. Tímhle si se v podstatě dá jezdit jak s takovým větším osobákem, jo. Protože jako moc si s tím nadjíždět nemusíte. A dobře se s tím zatáčí. Ani nevím, že tyhle autobusy moc jako v Česku nejsou rozšířený, protože moc ani nedávají smysl. Což jako dává smysl. Tak, já jsem totiž v první verzi toho Alpina nejezdil, nikdy jsem ho ani nestáhnul, ani jsem si ho nevyzkoušel v konci, takže nevím, jak moc se liší v čem, ale myslím, že měl asi tu původní berlínskou palubku, nebo něco takového v tom smyslu. Zvuky jsem netestoval. Tak, tady je dokonce 30, dobře. Tak co se mě naopak na tomhle modelu fakt hodně líbí, takže tam máte obrovskou modulaci, co se týče setvarů. Tím myslím, že si tam můžete nakonfigurovat klimatizaci, různý typy dveří, pak třeba i výstrahu, jestli tam bude nebo nebude, jestli to bude mít zpoždění u těch dveří. Teď nevím, jestli se tam dá nakonfigurovat ještě něco, ale myslím, že víc toho tam asi prostě není. Fajn je, že se dají texturovat i v okna, jakoby. Že se dá udělat repaint i na těch oknech a dveřích, to je taky fajn. Tak, musím zahlásit. Rabině, Měřín. Příští zastávka. Rabině, Měřín. Sotavovna. Tak, my jedeme na konečnou. Co se týče teda linky 455, tak ona ve verzi 2.0 bude začínat tady, na Zotavovně. A pojede až do Benešova na autobusách. Což ta linka bude mít, já nevím. Jen odhaduju, nevím to přesně, jestli bude mít přes půl hodiny. Jestli prostě bude taková delší. Já jsem viděl jeden schéma, ze kterého to prostě nedokážu odvodit. Ale bude to prostě plnohodnotná linka, na kterou se bude dát vzít prostě jakýkoliv 12-metrový autobus. Tak, už jim otevřu, můžete vystupovat. Zahlásíme. Rabině. Měřím, tak to akorát tady v téhle verzi je prostě udělaný, že je to taková krátká linečka. Tak a taky si myslím, že to je asi jediný autobus, který se dokáže tady na tomhle parkovišti otočit bez toho, aniž byste museli někde nějak couvat, což je šikovný. Tak, nevím, nevyskočil nám teda jízdní řád, ale já jsem vzal ten jízdní řád tak, aby nám navazovala hned linka zpátky, což je za 8 minutek. Už to máme vytopený na 20 stupňů, tak já to tady vypnu. Tak, konečně trošku víc uslyšíme ty zvuky motoru. Ty byly jako nic, jako že by byly špatně slyšet kvůli tomu topení, tak si to teďka vynahradíme a zároveň s tím si změníme počasí. Tak, změnilo se nám počasí, máme sníh, furt teda máme duben. OK, datum jsem nám nezměnil. Jako pravda, v dubnu zas takovej sníh jako ještě nebyl, to je pravda. Sice sněžilo, ale hnedka to roztálo, což tady on si jde nějak nastavit, ale nevím jak přesně. Zas tak tomu počasí nerozumím, tak dneska tady máme ještě takhle sníh, takže si to ještě projdeme zpátky takhle se sněhem. Tak, já musím přepsat panely zpátky, že jo. Takže, ne špatně. 455 01 Tak. Dodem pro naše pasažéry, už to máme krásně vytopený. Vypadá, že jich možná povezem i trošku víc než předtím. Tak, jeden pán chce prostě jak auták, autisté prostě nastupovat zadnímat.
Dobře, když chce, tak prosím. Tak, pozavíráme. Cestujícím vadí horko v autobusu, kolik máme? 18 stupňů. Se nestěžujte, ono to rychle sklesne teďka, když netopím. Si zase budete stěžovat na zimu. Tak, posunul se nám čas, máme čas odjezdu, tak já rovnou zahlásím a pojedem. Rabině, Měřín, Zotavovna. Příští zastávka, Rabině, Měřín. Tak, vzal jsem nám zimu z Tetau, tak vidíme, jak moc to bude namrzlý a jak nám to tady s tím prckem bude klouzat. Tak. V jistých ohledech se to jako může chovat jako ten osobák, ale zase v určitých ohledech zase ne. Rabině, Měřín, Zotavovna. Příští zastávka, Rabině, Měřín. Takže to je takový špatný, že se to špatně jako uchopí, co se týče řízení, jestli se k tomu chovat jako k autu nebo jako k autobusu, že to přesně tak napůl. Taková dodávka, no. Dobrej. Tak, jízdenky nikdo nechce. Já zkusím, můžem si tady zapnout nějak ty mlhovky. Máme mlhovky? Ne, máme zapnout dálkovky, ale mlhovky teďka nevím, jak tady zapnu ještě. Ne, to už nezapnu. A, teďka? Možná teďka máme mlhovky. Jo, tak teda vzadu, ne vepředu. Rabině, Měřín, příští zastávka, Neveklo, Jablona. Tak, příští teda máme už zase konečnou, to fakt jako z vesnice do vesnice prostě linka tady na té verzi 1.0. Ale Peťulínek se fakt pochlapil a teďka už vydal i trailery, nebo ne, některý z ukázky, ty no, druhý verze, kde je i Benešov ten terminál a to je fakt pecka, tam se mega těším, až se někdy projedu s váma ve videu nebo na streamu. Zatím není známo datum vydání, to rozhodně ještě ne. Ale Peťulínek spekuloval něco o létě, takže uvidíme. Tady je úplně ale čistě bílo. Často jak zajímavě přeřadí. Je to teda dost rozhrkaný autobus, že má jako hodně zvuků otřesů. Takže každý nějaký zacinkání na silnici je tady poznat. Tak, tady odbočujeme, ne? Myslím. A teďka možná odbočuju špatně, ne? Já teďka nevím, že to opouštíme zase vesnici. Ne, jedu dobře. To tady totiž takhle odbočujeme a objíždíme v podstatě. Jo. Tady se potom ještě odbočuje. Ale takový, jak bych to řekl, dost silný brzdy, že stačí jen trošku s tím přibrzdit a ono už to skoro stojí. Juj, teď nám to trošku kouzlo. Tak a jsme tady na koneční, takže necháme všechny cestující vystoupit. Neveklo, Jablona, konečná zastávka, prosíme vystupte. Tak, všechny jsme dovezli. Tak to ještě někam zaparkujem. Teda zasnem. Tady parkuje kolega.
Tak proč ne, zaparkujem to někde tady. Tak. Už to upnem, ať nám to nevrčí. Tak, zašpinil se nám, no jasně, i za takovou kratičkou linku se nám to zašpinilo, ok. Takže dámy a pánové, já vám děkuji za zhlédnutí tohohle z toho krátkého videjka na krátké lince s krátkým autobusem. Doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, můžete hodit like, odběr se zvonečkem, pokud jde ještě na tomhle tom kanále nemáte. No a na závěr bych chtěl poděkovat všem členům, a především členovi Ruku do Bany, který si teda požádal tohle z toho videjko s tím autobusem. Vytvořil na tenhle ten autobus i nějaký repainty, tak on říkal, že je nějak vydá, takže možná se v popisku videa objeví i druhý link na repaint, tak to budou repainty Ruku do Bunnyho. Ten říkal, že bude dělat standbus a dopravní podnik nátěry na tenhle ten autobus, tak se můžete těšit. To všechno tam najdete, tak se tam rozhodně nezapomeňte podívat. No a na závěr dnešního videa bych chtěl poděkovat všem členům, kteří na tomhle tom kanále jsou a podporují mě v tomhle tom. Takže ze začátku bych chtěl poděkovat Ruku do Bunnymu a díky němu taky jsem se dostal k tomhle tomu autobusu v kombinaci s touhle tou mapou. No a chtěl bych poděkovat hlavně členům stávajícím se základní jízdenkou a potom členům s místenkou, kteří jsou SMS příběhy CZSK, Menlos 1, Tomáš Novák, Vašek Krejzů, Milde Vlaky, Ondřej Prach. No a ze všeho nejvíc bych chtěl poděkovat VIP cestujícím, kteří sedí na místě vedle řidiče, a to je Fusey Diamond 448, Marek Klepa, Josef Nikodem, Lumpido, Michal Zubek, Dominik Hnízdil, Ruku do Bunny a Willem Wagner. Děkuji vám všem moc za podporu, doufám, že jste si dnešní videjko užili, můžete dát zpětnou vazbu do komentáře a já se s vámi zase uvidím u nějakého dalšího videjka z OMSI 2. A než se uvidíme, tak do té doby zatím, mějte se!